Čau, já vás vítám u dnešního videa a dneska se podíváme na další díl z našeho seriálu Jak začít s Airsoftem a dneska se podíváme na AEP neboli Airsoftové elektrické pistole. Tato kategorie se dělí na dva typy, a to pistole, které jsou AEP a potom na AAA baterie. Je to zvláštní na ty AAčkové baterie, ale přijde mi to čistě jako takovej tah, že kupte to svýmu synovi nebo dceři, ať si má s čím hrát na zahradě. Co si budem. V AEP je nějaký běžný airsoftový, popřípadě modelářský akumulátor, takže Lipol, NIMH, něco takového. Cenová relace se pohybuje od nějakých 900 až po 3500 korun, něco stojí třeba ještě víc, ale to mi přijde už takové zbytečné. Běžně se prodávají v cenové hodnotě okolo 1600 korun. Nebo hodnotě, nevím, jestli se tomu dá říkat hodnota, ale prostě cenová relace, taková ta střední, je 1600 korun. Ptali jste se mě a chtěli jste vědět, jakou ústěvku mají přibližně takovéhle pistolky. Je to 60 až 70 metrů za sekundu, po případě míň ještě. Někdo říkal, že mají okolo, no prostě podobně jako manuálky. Jako plus bych brala, že jsou levnější než GBBčka. Ale mínusem je, že jsou dražší než manuálky, přitom mají podobný výkon. Rozhodně tu cenu nenechávejte na těch 1600 korunách, protože k tomu budete muset dokupovat nějakou kvalitnější nabíječku, protože nechcete, aby vám vyhořely pojistky, bavili jsme se o tom v minulém videu. Pro mě další nevýhoda je to, že to nemá blowback. Prostě, když už ta záložka, tak prostě, aby už to mělo ten feeling. Záložky se tak nějak všeobecně dali do takové skupinky, že se kupujou v plynu. Já se nedivím, je to takový ideál. Podle mě to vydrží i nižší teploty v některých případech, pokud použijete třeba black gas nebo propylen, tak si myslím, že to vydrží v nižších teplotách než nějaký ty elektriky, protože to si budem nějaký ty cimácký, po případě Tokyo Marui. Nevím, mně nepřijde, že to toho vydrží tolik. Taky jste se ptali, jestli to má MOSFET, některý ano, některý ne. Což mě přivádí na myšlenku, že jsem si, myslím, že to bylo tak nějak před rokem, půjčovala cimácký Glock 18C s MOSFETem, tak se mezi tím můžete podívat, co je v balení, co tam najdete, jak vypadá rozborka a já se ozvu hned potom. Omluvte kvalitu. Díky. Klasicky jsou tady nějaký návody, tady je docela hezky vidět, jak ta zbraň vypadá zevnitř. A jinak bacha, ta zbraň má MOSFET, je od firmy Cima. V balení najdete rychloplničku, USB kabel, o tom vám ještě řeknu něco později, nějaký sady na čištění a rozebírání a pak kuličky. Zbraň jsem netradičně taky zkoumala, rozdělává, takže tady to je v podstatě tlačítko. Takže vy to zmačknete, vám to odcvakne a máte to na dvě části. Už tady není tak realistická rozborka jako u plynových zbraní. Tady to je část na nabíjení, baterie je ve spodní části té zbraně. Tady je hop-up a v podstatě tady dole je mechabox. A taky ta zbraň se dokáže nabíjet někde přes USB kabel. Já jsem doteď nepřišla na to, kde se ta zbraň dá nabít přes USB kabel, ale prej se někde dá nabít. Ona ta zbraň se vzhledem tak nějak moc neliší od ostatních, akorát teda tady ta je plastová. Zrovna k těm elektrickým zbraním nemám úplně dobrý vztah, a to hned z následujících důvodů. Tohle je zásobník. Prostě a jenom na nejpotřebnější kuličky. Není to prostě ten krásný pocit, že máte opravdu ten zásobník, jdete s ním, cvaknete s tím, ano, s tímhle si taky cvaknete, ale s tímhle. Jo, takže asi si dokážete představit, že to z toho není takový krásný pocit. Nabíjení baterek bych doporučila tuto nabíječku, je to IMAX B6AC, takže to by bylo přímo k této pistoli. Někdo si na AEPčka stěžuje, někdo se je chválí. Těžko říct, já osobně, mně by se to nelíbilo, já mám radši, když už tak plyn,
A radši budu prostě používat záložku v plynu, než nějakou v elektrice, protože to jsou další akumulátory, co se musí nabíjet a tak dále. A přece jenom, když už jezdím na akce, tak sebou tahám kamery a už to je dost elektřiny a celkově elektrického vybavení a ještě k tomu přidávat pistoli, nechce se mi. Takže pokud bych to měla zhodnotit, radši si kupte záložku v plynu, než v elektrice, když už teda jdete do záložky. Ovšem, není nutný hned jít do něčeho menšího. Vím, že to zní zvláštně, ale v příštím díle se budeme bavit o AEG, Airsoft Electric Gun, což jsou dlouhé elektrické zbraně, které jsou do začátku podle mě tou nejlepší volbou. V příštím díle se máte určitě na co těšit a omlouvám se za tady ty provizorní podmínky, otočím to asi na potřetí, možná na počtvrtý. Momentálně tady mám jako mikrofon mobil a kameru, už jako kameru normální, tak doufám, že to bude vypadat aspoň trochu dobře. Pokud je ten obraz trochu rozostřený, tak se za to moc omlouvám, ale já to zkouším a už se mi to nechtělo natáčet asi po pátý. Tak jo, já doufám, že se vám dnešní video aspoň trochu líbilo a že vás aspoň trochu ponořilo do té tématiky AEPček a celkově elektrických zbraní. Nezapomeňte dát like, odběr, komentář, však vy už to znáte. Zatím se mějte krásně a zatím čau.